Tomáši, ty kdyby se asi u toho incidentu nebyl, tak by skoro přemýšlel, proč do něj chtěla manželka narazit, hej? To samozřejmě, i kdybych u toho nebyl, tak samozřejmě tyhle věci znám vlačku a je to opravdu nesmysl. Celý ten v uvozovkách ten incident jsem viděl a je z toho zase samozřejmě udělaná velká bublina, protože to je to čtené a tyhle lidi to samozřejmě chtějí takhle číst. Jednoduše Vlaďka odjížděla, vycouvávala jako vždycky s autem nahoru z kopce do kopce. Měla malýho samozřejmě v autě, protože se vezl do školky. No a pán prostě čapal nahoru a bylo to jenom takový, jako, to nebyla ani rána, to bylo prostě jenom takový žduchnutí. No a logicky ho Vlaďka vidět nemohla, protože byl opravdu v takovým blbým bodě, kdy ten prostě se schoval za to auto. Nemohla předpokládat, tohle bych udělal, tohle by se stalo možná i mně, ne možná, ale asi určitě, protože toho člověka nevidíte. Takže a pak následně samozřejmě pán stojí na nohou, nic mu není a pak následně si sedne a jako všechno bolí a srdce takže nevím, myslím si, to je můj názor osobní, jo. Já samozřejmě je to neštěstí, co se týká člověka, samozřejmě nikomu to nepřeju, je to hrozné, ale myslím si, že kdybychom byli asi Novákovi, tak pán se zvedne, opráší kolena a vykonává tu svoji věc, pro kterou přišel.